den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí všechny milovnice Monary a kolekcí, které jsou právě za mnou. A nejenom těch, protože nám včera zrovna dorazily ještě další bedničky z další kolekcí, tak jsme vám to na www.legabriela.cz dali úplně všechno najednou s tím, že toto téma je téma London, to znamená opravdu černá, šedá a tato překrásná fialová, kde najdete mikiny, svetry. Budeme si povídat dneska o všech těchto krásných kouscích, ale na webu už teď aktuálně vidíte i následující počátek kolekce, kde se objevuje temně modrá a já ji tady bohužel teď nemám, takže jenom abyste nebyli zmatené z toho, že na webu to je, ale tady v pořadu se prostě ještě tyhle kousky neobjeví. Dnešním díl zasvětíme tématu, které je víc než důležité, a tím jsou kalhoty. Jakmile přijde prostě období plískanic a období, kdy je nám zima, tak velice, velice mnoho z vás sahá po kalhotách. My to chápeme, určitě si povíme ještě v nějakých dílech, jak nosit sukně i v zimě, takové ty fígle triky, jak na to, možná vás to ještě ani nenapadlo, prostě vzít si sukně v zimě. Ale mnoho z vás prostě nosí především a jenom kalhoty. Takže si budeme povídat o denimu, budeme si povídat o kalhotách, protože jsou tady skutečně za mnou skvosty. A jakže ta kolekce vlastně vypadá, pojďme rovnou na video. Míše a Janě, že se takhle zhostili úkolu být tentokrát modelky a já si myslím, že je to víc než skvělé, protože vidíte různé typy žen, různé věkové kategorie a můžete si představit, že Monary je skutečně pro každého. A když říkám pro každého, myslím tím absolutně. A důkazem je kolekce, která je za mnou, kolekce London. Mě evokuje Chanel, mě evokuje něco jako haute couture, mě evokuje něco, co je nadpozemsky krásné. A hned si řekneme proč. Protože v zárobě jste řekli, že se jeví jako smutně, že je tam ta šedá s tou černou tak nějak zkombinovaná. Pozor, milé ženy, černá s šedou je úžasná barevná kombinace, protože je nadčasová, můžete ji nosit kdykoliv, kamkoliv a v těch stylech uvidíte, že si vybere skutečně každý. Ona je doplněna o tu překrásnou fialovou s takovým pastelovým nádechem. Mě tato barva fascinuje, protože přestože jsme v zimním období,
tak můžeme nosit tyhle svěží, báječné barvy, které nám právě rozsvítí ten jakoby smutný outfit. Najdete tam roláček, který mám na sobě já. Milé ženy, dívejte, já vám to takto ukážu. Já mám na sobě teď aktuálně malinkatou velikost, to znamená XS a koupila bych si XS. Je ale vyštíhlenější, takže kdo má třeba tu partii bříška potom trošinku ne tak vytvarovanou, tak volte klasickou konfekční velikost, jinak klasicky o velikost menší, než jste zvyklé. U čeho budu říkat pozor, takhle jenom ze startu, protože ne každý dokouká ten pořad až do konce, tak bundy u Monary nebo vestičky, ty z vás, které máte větší poprsí, větší záda, pozor, protože mám opět na sobě malou velikost a já to zapnu úplně v pohodě, ale menší už bych jako nezvládla přes to poprsí. Je tady kousek, který se vám jistě bude zamlouvat, je to bunda. A já vám ji okamžitě ukážu, přestože dneska hodně budeme hovořit o kalhotách, tak vám ukážu tuto skvostnou bundu, která je za mě úplně nadpozemsky krásná vzhledem k materiálu. To si totiž musíte sáhnout, abyste pochopili, jaký je rozdíl mezi běžnou, dejme tomu konfekcí, kterou najdete v obchodech, a mezi Monary, protože toto je prostě materiál, který je jemňoulinkastý. Bunda má náplaty, bunda má efektní zdobení tady na této straně a vlastně zmatnění na ramenou a také na tom, na tom kraji té kapuce. Mat, lesk, už jsme si říkali v předešlých dílech, tady to můžete vidět naživo, to znamená hra matu lesku, a přesto je ta bunda černá. Já mám teď aktuálně na sobě velikost 36 a je úplně fajn. Menší bych si nekupovala, jestliže bych tam ještě chtěla dát svetr, tak menší v žádném případě. Je to skvělá bunda, pokud třeba jezdíte hodně autem, nepohybujete se úplně, dejme tomu hodiny a hodiny venku, tak vám úplně v pohodě postačí tato krátká bundička. A proč vám ji tady tak zdůrazňuji? Protože ona je nejen krásná ke všem různým druhům kalhot, džínů a tak dále, ale také na šaty, na rozšířené sukně, úzké sukně, prostě na všechno, na co si vlastně jenom vzpomenete, i ke kraťáskům bude absolutně dokonalá. Takže já dávám úplně palec nahoru za tuto bundu, která je lehoulinkastá, klasická černá a přesto má v sobě švih, šarm a něco trošku jinak. U dalšího kousku, kterého si prosím dejte pozor na velikost, jestliže chcete u nás nakupovat. A víte, největší podíl vráceného zboží je právě z důvodu, že si pořídíte příliš velkou velikost. Dočtěte prosím u nás ty popisy až do konce na našich stránkách, protože ty popisy tam píšeme skutečně erudovaně, máme to všechno na sobě a víme, že když napíši, že je to prostě větší velikost, tak je to větší velikost. Z 99% se skutečně nespletu. Takže klidně volejte, pište, ale prostě ty velikosti opravdu těchto vestiček a bundiček jsou u Monary trošičku menší, než byste možná čekali. Takže pozor na to, když bych si ještě pod to měla dát svetřík, tak je to pro mě tak akorát. Kůže, koženky, vy jste viděli kalhoty, vy jste viděli sukně, šaty, je tam všechno možné u nás na stránkách. Právě proto, protože ta kůže je aktuálně úplně na vrcholu a myslím si, že se v tom modním poli pořád tak točí a točí. Takže jestliže se vám to líbí, máte chuť nosit kožené věci, tak vyzkoušejte třeba vestu nebo kalhoty. Nepřežeňte to ze startu úplně, že se oblečete od hlavy až k patě, ale zkuste jednu věc a uvidíte, co to s vámi udělá. Každopádně já tuto vestu velmi doporučuji, protože přestože je taková, jakoby zdá se, napufovaná, tak nepřidává, není tak hodně vyplněná, že byste rázem byla o dvě čísla větší opticky. Takže tato vestička ještě se objevila v béžové a znovu opakuji, mám teď na sobě 34, já kdybych chtěla nějaký hutnější svetr, tak si asi pořídím 36, ať ho zapnu jako víc do komfortu tu vestu. Je teda ještě béžové, nemám ji tady aktuálně, protože prostě dorazila k nám teprve včera. Ale ať se nedivíte, proč ta kolekce je takto rozdělená, proč je tady nemám ty kousky, tak je to právě z toho důvodu, že jsme vám chtěli dopřát ten luxus, abyste si vybrali. Chápu, že někdo třeba zahoří pro béžovou, někdo řekne v žádném případě klasická černá, je to, co já potřebuji.
Dejme si malinké video a pojďme po videu rovnou na ty kalhoty, povíme si tipy, triky, fígle, které jsou pro vás vhodné, které pro vás vhodné nejsou. Já věřím, že tento díl bude nejenom zábavný s ukázkou Monary, ale že se také něco dozvíte a naučíte. Jdeme na kalhoty. Stop, pokud máte doma džíny, nepoužívejte na ně aviváž. V žádném případě perte na ruby na 30 bez aviváže. To si zapamatujte. A další moje rada zní, neperte je tak často, jak byste si mysleli, že jsou potřeba vyprat, protože džíny jsou z bavlny, bavlna je přírodní materiál, většinou je tam elastan a tak dále, takže velmi, velmi záleží, jestli jsou světlé, jako mám na sobě právě teď já, a nebo jestli máte džíny tmavé, které prostě vydrží ještě trošičku o malinko díl bez praní. Čím méně je totiž budete prát, tím déle vám vydrží tak, jak jsou barveny a tak, jak jsou myšleny. Pozor na nechávání materiálů tmavých kalhot v pračce delší dobu, než je třeba 10-15 minutek. Protože jakmile tam potom jako slehnou, oni leží, a vy je tam necháte v té pračce třeba hodinu, tak se vám může stát, a mnohdy se vám určitě stalo, že jste vytáhli tmavé džíny a najednou tam byly takové nějaké jako stopy po tom skrčení. Ona ta barva totiž má tendenci prostě zatéct a jak schnou v té pračce ty džíny, tak v podstatě vám tam udělá něco jako batiku. Takže na to pozor hlavně u džínů, které jsou barvené třeba indigem nebo přírodními materiály. Je to potom neúplně vhodné. Takže na to si dávejte veliký pozor. A pojďme na kalhoty a obecně, jaké kalhoty pro koho, jaké jsou trendy, jak se v tom teď aktuálně vyznat. Absolutně bych řekla, že válcují postupně už 2 roky, tak jako se tam tlačí, ale ne a ne se protlačit kalhoty, které mají jiný střih než slim fitový, to znamená na tělo úzký, tak jak jste zvyklé. Řekla bych, že jaro, léto to úplně protlačí a že podzim, zima, následující rok už dost dám a dost žen vyzkouší právě střihy zpátky, volné, uvolněné, široké. Ano, kdo má třeba silnější party kolen, kdo má problémy s dělíčky, kdo má problémy s těmito partiemi, tak pro něho ty rovné kalhoty jsou velice, velice vhodné. Pro koho ale až tak vhodné nejsou, tak jsou ty postavy jablíčko, které, když si vezme široké kalhoty, které vycházejí z partie bříška, tak si bych řekla hodně uškodí. Protože když si představíme tu geometrii a máme tu ženu, která má nejširší část vlastně v oblasti pasu a od toho dáme ty širokánské kalhoty, ty rovné široké kalhoty, ještě z toho bříška, jak jdou tady z boku vlastně ty kalhoty a není to sukně, ale kalhoty, ne vždycky to vypadá dobře, záleží na materiálu, záleží na střihu. Každopádně zkoušejte, ale buďte obezřetné, jestliže jste ty postavy jablíčko, ne vždycky to může vypadat dobře, zvlášť pokud jste nízká. Takže ty postavy jablíčko klidně, v klidu si zůstane u svých slim fitů a u svých kalhot, které jsou na tělo, protože ty postavy jablíčko má krásně většinou vymodelované nohy, většinou do vysokého věku, štíhlé, krásné kolem kotníků, kolem lítek, takže vlastně vy máte takzvaně co ukazovat a ty slim fity jsou pro vás jako dělány. A teď ukazuju na tyto, protože jakmile máte tyhle ty světlé džíny, ne každému světlé džíny na spodní partii prostě sluší. Je to hodně o zvyku. Každopádně, jestliže chcete začít se světlými džínami, nějak tak jako přemýšlíte, že byste už do toho šli, tak pamatujte, že je vždycky lepší začínat s něčím, kde jsou nějaké fleky, aplikace, něco, co rozrastruje pozornost. Ve chvíli, kdyby ty džíny byly úplně jenom takhle světlolinkasté, tak si troufnu říct, že mnoho z vás by je chtělo,
ale téměř nikdo by si je nekoupil, protože na těch světlou linkastých džínech jde úplně všechno vidět a každý záhyb vašeho těla vlastně vyletí ven. Když tam chytře Monari aplikovalo tyto květy, které jsou jakoby stříkány, já doufám, že to teda vidíte na kameře, a jsou tam vlastně takové ještě kamínky do toho, je to asymetrické, my jsme si povídali, že asymetrie je naše pomocnice, tak když máme ty kalhoty jakoby asymetrické, že tak ten květ je tady a tady, tak ta postava potom vypadá úplně jinak a řekla bych, že to sluší mnohem, mnohem více většímu počtu žen, než když byste je měli úplně hladké, tak jak je vždycky vy chcete. Prosím, jestliže máte chuť, běžte vyzkoušet, jako přijďte k nám, máme zítra otevřeno, přijďte k nám, budu na obchodě, zkoušejte, jestliže vás zaujali. A ty z vás, které právě mají třeba tu partii bříška větší, tady třeba širší ruce, širší ramena, tak vy stáhnete tu pozornost na tu nejužší část, což jsou vlastně vaše krásné nohy. A teď spousta z vás řeklo, jej, Damane, no jasně, že já jsem ty postavy třeba hruška, chci nosit slim fity, chci nosit úzké džíny, ale ne toto. Pro vás mám úplně jiný model. Model, který je rafinovaný skrze lampasy, které jsou posunuté do středové partie, dopředu. Nejsou na bocích přímo, tady vidíte, že na tom stehně vlastně máme jakoby větší tu látku, tu jednolitou. A vepředu je vlastně posunutý ten lampas takhle na střed. Tím pádem veškerá pozornost se zužuje, ta noha se jako opticky zúží a vidíme, že je tady právě hra toho lakování, jakoby toho koženého efektu a pak hra toho flitru. Já bych řekla, že toto jsou džíny, které může mít téměř každý, protože protahují postavu do výšky, jsou tmavé, jsou černé. Jak do společnosti, tak na denní nošení, jak si kdo troufne, jak kdo chce kombinovat. Každopádně za mě džíny, které sedí perfektně. Ten pas je takový, bych řekla, spíše patří mezi ty střední výšky. Není to úplně ten vysoký, není to úplně bederní, někde nízký. A Monari prostě tenhle typ kalhot umí, takže tyhle sedí bravurně, avšak berte o velikost menší, než jste zvyklé, a to absolutně u veškerého denimu, pokud nenapíšeme jinak. Budeme pokračovat dále s kalhotami, které jsou více elegantní, přestože byste možná na první pohled řekli, že až tak elegantní nejsou, ale patří mezi elegantní. Je to Monari materiál. Zimní Monari materiál hutnějšího charakteru, ale on je měkoulinkatý. To neznamená, že to je jako prkno. Je pružný, ale přeci jenom trošinku teplejší na tu zimu, připravený prostě na ty plískanice. Mě baví na Monari, že myslí i na ženy, které mají boky, protože zde to přesně vidíte, že vytvořil kapsy, které jsou ale na zip a ještě jsou kryté. Takže i když máte ten problém, že si vezmete kalhoty třeba s klínovýma kapsama, a jak se to dostáhne přes ten váš zadeček a ty bočky, tak se samozřejmě natáhnou i ty kapsy a pak vám to tady tak jako odstává. Často to řešíme zašitím kapes, pokud materiál dovolí, nevždy to jde. Tady tyto pohodlné jako tepláčky, elegantní k lodičkám, k kozačkám, ke kotníkovým botám, prostě k čemu budete chtít. Jsou tu i rafinované detaily v té šikmině, takže tvarujou nohu. Je tady ještě taková jako alá kapsička. No a vzadu ještě prostě vypracované krásně kapsy. Mně se líbí, že oni prostě neodfláknou ani tu zadní partii. Takže samozřejmě opticky zvedáme zadeček nahoru a záševky tvarují, takže by neměly padat krásně z té tvarované postavy. Pas je pružný, takže velice, velice pohodlná záležitost. A ve spodní partii ještě takto dva cvočky, takže jsou vlastně zkrácené nadkotníky právě proto, jak se teď nosí různé ty kotníkové bodky. Určitě u nás na www.lagabriela.cz jste jich našli spoustu těch kotníčkových botů. Mimochodem jsou tam i novinky a velmi, velmi pohodlné a velmi, velmi krásné. Ale o tom někdy příště, avšak kdyby vás něco zaujalo, tak to tam prostě je a můžete rovnou kombinovat. Takže tyto najdete ještě v ekry barvě, to znamená lomené bílé. Kdo si troufne, je to ta vyšší gramáž, když si nekoupíte tu velikost o dvě velikosti menší, než jste zvyklé, tak úplně v pohodě, nebudou se rýsovat děličky, bude to dál od těla, takže to bude fajn. Ať už černá, nebo ta lomená bílá bude perfektní. No a poslední kalhoty, které vám dnes chci ukázat, jsou úplně z jiného kraje, z úplně z jiné dimenze.
A to je právě už ta vyšší krečovina, už je to něco, co nepochopí úplně každý, ale o to víc je to glamour, když v tom prostě jdete, je to nádhera, ženy. Protisámky jsou perfektní tady, když vlastně vždycky objevíte toto, tak víte, že na to stehno je tam víc toho materiálu a nebude to tak přiléhat k bříšku, takže se to trošičku od toho bříška odladí a tím pádem tam nebude vidět každý záhyb, máte tam prostě prostor. Ty kalhoty jsou stříhané tak, aby nebyly úplně do pasu, ale nejsou úplně bokovky, to znamená tak jako akorát bych řekla na většinu typů. Vidíme i nádherně zpracované opět kapsy, které tahají ten zadeček nahoru. No a ve spodní partii takhle všitá gumka, takže opět je to ten efekt, který se nacházel tady na těch černých kalhotách, ale tady to máme v elegantním verzi. Avšak ono nemusíte nosit jenom lodičky, můžete nosit samozřejmě i boty, které mají podrážky, můžete to dát víc do rokového stylu, přidáte koženou bundu nebo právě koženou vestičku a dáte to více do toho roku. Takže dá se to kombinovat napříč, anebo to zkombinujete s Chanel kabátkem. A já bych řekla, že toto bude takový ten hodně krásný, ležerní business look, takže tento kabát všemi deseti doporučuji, akorát pozor, obsahuje vlnu, takže bude hřejivý, ale ženy, které jsou alergické na vlnu, tak úplně by neměly do něj chodit. Zapínání na kovové knoflíky, dají se i otáčet vlastně rukávky, takže nemusíte se bát, kdo z vás nemá úplně dlouhé ruce, tak se to dá i takto vyřešit a vypadá to stylově. Měla jsem na sobě, sedí nádherně, je to úžasný skvost, který prostě chcete nosit, jestliže máte ráda tento styl, tak jděte do něj, protože Monary nedělá až tak často tyhle ty kousky a ten stojí skutečně za to. Malé video a vrátíme se zpátky. Jásají, protože tato patří mezi mé favority, vyštíhlená rib struktura. Když se podíváte, tak vlastně má tady takové rafinované zipíky, díky kterým se vesta rozšíří, je tam teda vsadka, jakoby neoprenová, takže můžete pak dávat košile, můžete podlékat ruláčky, jako jsem to udělala já, je vám horko, rozepnete, je vám zima, potřebujete do kabátu prostě ruláček, tak si ho vytvoříte. Není to nepříjemné, je to velmi příjemný materiál a vidíme, že ty roláky letos Monary udělalo úplně perfektní, Kera je udělala úžasné, takže všechny ty naše firmy děkujeme velmi, protože toto bylo nedostatkové zboží posledních 5 let. Téměř nikde nebyly tyto roláčky, takže já jsem velmi, velmi ráda, že máme roláčky v různých barvách, teď teda přibyl ten fialový a tento černý, model viskóza, výborný materiál s elastanem samozřejmě, takže já vřela, vřela doporučuji. A pojďme se podívat ještě na pár detailů na těchto kouscích. Svetr, který ale mnoho z vás může nosit jako šaty, záleží na vaší výšce. Jestliže máte 1,50 m, 1,60 m, tak a máte rádi krátké délky, tak určitě toto můžete úplně skvěle vynosit jako šaty. Já ne, já musím k tomu kalhoty. Takže zase opět vidíte, že toto, co na mě teď aktuálně vidíte, tak patří jeden z comebacků, jeden z návratů z historie. A vlastně patří to mezi absolutní špičky, mezi svetry, mikinkami, prostě kdykoliv se podíváte. No a nejenom, že je to aktuální a trendy, ale ono je to vysoce funkční, protože když je vám zima, ne, ne,
nemáte třeba ráda v oblibě šály, nechcete nosit šátky, tak to jenom prostě zapnete, dáte ten kabát a ono to v tom kabátu udělá to svoje wow a přitom vám nepotáhne na krk. Takže funkční záležitost. Objevuje se zde opět nylonová puff taška, takže zase kousek, který je lehoučky, vypadá dobře a má takový jakoby určitý nádech, náboj. Takže velmi, velmi krásný kousek. A já bych ještě tady za sebou určitě zdůraznila tyto dva svetříky. Nádhera. Všichni, co chcou teplo, všichni, co chcou svetřík, který zahřeje, ale nechcete gramáž, to znamená široký svetr, hutný svetr, který třeba někdy může opticky přidat i pár kilo, tak tady tyto dutinkové svetry, které jsou takto jemně vypletené, ale nejsou tenou linkasté, jsou vlastně jakoby z dvojitého materiálu, tak vypadají perfektně. Ať už si vyberete tento s kamínky a zipem po straně, a nebo tento, který má trošičku hutnější tu nitku, trošičku hutnější gramáž, ale opět je hladký, takže i ženy s větším poprsím, i ženy, které mají pocit, že jim třeba svetry přidávají kila, tak tento ne, díky tady tomuto, kde vlastně ty švy nám tvarují postavu a dokážou s ní udělat divy. To, že není jednobarevný, to, že vlastně má nějaké barvičky, tak nám zase pomáhá při tom rozrastrování. A stojáček, který opět trošičku jakoby zahřeje tu partii krku, tady potom milovnice kulatých výstřihů, tento. Takže ať už vyberete ten nebo ten, no a milovnice minimalismu, tak já se jí při tomto pohledu na černý svetr, který je z čisté bavlny, byl už v minulosti v žluté barvě, takže ty z vás, které máte ve žluté, zamilovali jste se, chcete v černé, tak je to on s raglánovým rukávem dlouhým, tady právě trošičku kratší přední díl, trošičku delší zadní díl a je to zase hutný pletený svetr, ale díky tomu, že je to bavlna, tak on tak nestojí, on pěkně splyne na tom těle. Takže je velmi krásný, s padlým ruláčkem, není to nic dusivého, kdo to nesnáší. No já jsem před chvíličkou měla na sobě tento, tam se vlastně spojilo střih mikiny, trošičku něčeho více casual, s úpletem vidíme Milano rib strukturu, to znamená strukturu, která je taková jakoby řádkovaná, velmi, velmi příjemná na nošení, opět to patří mezi ty gramážové úplety, které vypadají skvěle i na větším poprsí, i na větších ženách. Rovný střih, no a mě velmi baví, že vykamínkovali černými kamínky ještě takhle kolem těch spadlých ramenních průramků, tak to prostě vykamínkovali. Ono to dělá krásnou postavu. A je to takový detail v detailu, takže není to nic křičivého tím, že ty kamínky jsou v černé barvě, ale dodá to tam takový ten šarm, šmrnc. Takže je to o vás, co preferujete, co milujete. A jsme u konce. Na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky a nejenom tyto, protože tam přibyla ještě kolekce. Navíc ochutnávka z modré kolekce, ty nejkrásnější svetry, které z té modré kolekce můžete vidět v limitovaném množství, jsou právě teď aktuálně na tom webu. Milovnice černé a šedé, tak ty si je užijí tady, anebo milovnice právě Chanel stylu a něčeho takového glamour, tak to jsou kousky, které se jen tak u Monary neopakují. Já vám děkuji, že jste stále s námi, že objednáváte, že nás sledujete, děkuji že za všechny krásné e-maily, já se omlouvám, já jsem teď nebyla úplně schopna na všechny odpovědět, ale úplně posílám tam prostě pusu vám všem, kteří jste mi napsali, protože se strhla lavina s krásnými slovy, s poděkováním a mě to velmi těší, takže velmi, velmi děkuji ženy, že píšete i náměty, co byste tady rádi slyšeli. Určitě se k tomu dostaneme. Já všechno čtu, všechno vyslechnu, jenom ta moje reakce může být někdy trošinku pomalejší. Zítra máme otevřeno, takže v pátek se na vás bude těšit Janička, úplně zcela nová prodejna, protože dnešní den patřil právě přesunu zboží, výměně, změně a myslím si, že i na našem Facebooku, Instagramu uvidíte nové fotky, takže máte se na co těšit a já vám popřeju nádherný víkend, který už je za rohem, jestliže jste si spojili svátek s pátkem, tak krásnou dovolenou
A někde tady bude lítat kolečko, to je odběr našeho kanálu, takže jestliže chcete být pořád s námi, chcete být s námi v kontaktu, těšíte se na to, co všechno pro vás chystáme, co všechno společně vymyslíme, protože máme rádi náměty i od vás, tak klikněte na kolečko a jste vlastně v té naší skupině, která už čítá teď aktuálně 939 lidí, což jsem velice ráda, že se nám podařilo v tom našem segmentu, kdy máme i obsah a nezvládáme to do jedné minuty, třeba dejme tomu, tak já jsem ráda, že někdo prostě doposlouchá až sem a bavíme vás stále. Mějte se a příští čtvrtek opět na YouTube v 18.00 se mnou s Gabrielou a s Modou bez mola.